Agia Pelagia se nachází na severu Kréty, asi 20 km západně od hlavního města Heraklion. Má krásné písčité pláže a tyrkysově modré moře, což tuto oblast činí atraktivní pro turisty. V oblasti najdete mnoho tradičních řeckých restaurací, kaváren a taveren, kde si můžete vychutnat místní kuchyni. Kréta je bohatá na historii a kulturu. V blízkosti Agia Pelagia můžete navštívit historická místa, jako jsou starověké ruiny.